Dobrý den. Vytvořili jsme nový projekt pro realitní makléře a jejich klienty. Dáváme si za úkol sdružit kvalitní makléře na jednu adresu a odlišit je od těch, kteří kazí jejich dobré jméno. Klienti často házejí všechny makléře do jednoho pytle a když se spálí ve spolupráci se špatným makléřem, kazí to jméno všem. V poslední době se rozmohly portály, které nabízí přímý prodej mezi klienty a podporují nespolupráci s realitním makléřem. My věříme, že kvalitní realitní servis od realitního profesionála je bezpečnější než obchod bez zprostředkovatele. Cítíte to stejně? Proto bychom byli velmi rádi, kdybyste se k nám přidali a stali se součástí projektu veřejnýregistr.cz. Společnými silami dokážeme změnit vnímání veřejnosti k realitním makléřům. Jak to chceme udělat? Jestliže se připojíte k portálu, který se zaměřuje na kvalitu realitních služeb svými příspěvky a prezentací, je to první krok. Ukážete, že se nebojíte jít se svou kůží na trh a za svou prací si stojíte. Můžete taktéž přispívat články nebo komentáře v diskuzích. Všichni v oboru víme, že nejlepší obchody se uskutečňují na doporučení. Nečekejte, až si na vás někdo vzpomene a doporučí vás. Ověřené doporučení se zobrazuje přímo ve vašem profilu a můžete se jim kdykoliv prezentovat. Po registraci prvních 150 makléřů spouštíme kampaň, která přivede klienty a budeme vám tak zároveň zprostředkovávat obchodní příležitosti. Ptáte se, zda se za službu platí? Prvních 150 registrovaných makléřů dostává nabídku zpětné platby. To znamená, že pokud se stihnete zaregistrovat včas, zaplatíte příspěvek až po uskutečnění obchodu, již vám veřejný registr zprostředkuje. Nic neriskujete. Naopak můžete jen získat. Jistě vás napadají otázky a nejasnosti. Dejte nám prosím vědět na uvedené kontakty.